Zaplenění Jordánu nabírá zpoždění. Město Písek nabídlo pomoc zaplavené putimi. Při opravách kostela v Horním újezdě objevili archeologové žulosienit. Hezký den, vítám vás u regionálního zpravodajství televize R1 Jih. Odbahnění táborského Jordánu nabírá zpoždění. Provizorní hráz se již dvakrát protrhla a při povodních se navíc Jordán naplnil vodou. Právě se pracuje na změně projektu. Firmy už nyní naznačují, že stavba bude dražší. Po opadnutí vody totiž stavaři čekají poškozené břehy a nové nánosy bahna. Celý projekt se nyní mění a už se uvažuje i o posunutí termínu, kdy mělo být vše hotovo, a to z července příštího roku na září. Podle nového projektu bude celé odbahnění vypadat jinak. Například předělovací hráz, která půlila Jordán na dvě části a dvakrát se protrhla, už by se nestavěla tak vysoká a napříč Jordánem by vedla odvodňovací stoka. Veškerou vodu by zachytávaly rybníky před Jordánem. Město Písek pomůže vyplavené putimi. Radnice poskytne obyvatelům nedaleké obce, kteří kvůli vodě přišli o střechu nad hlavou, celkem 15 bytů. Písecká radnice solidárně zareagovala, protože samo město nebylo velkou vodou prakticky zasaženo. Naopak v Putimi bylo zatopeno 31 domů. Vedení města poskytne střechu nad hlavou rodinám, které o bydlení projeví zájem. Po 4 měsíce tam budou lidé platit pouze za energie. Putimští se o byty mohou přihlásit do středy. Písek mezitím sčítá škody, které velká voda napáchala na městském majetku. Paradoxně tentokrát neničila Otava, ale menší toky a rybníky. Kvůli vydatným srážkám odkládají zemědělci z Vysočiny sklizeň sena. Louky a pastviny jsou rozbahněné a travní porosty nestačí vysychat, přerůstají a mají nižší podíl živin. To se pak projeví na kvalitě a ceně sena, která přitom už loni značně narostla. Na zásobách sena jsou nejvíc závislí chovatelé koní. Jihlavu bude nyní po celé Vysočině propagovat nová vlaková souprava Regio Spider. Polepený motorák, který se jmenuje Jihlava, má za úkol do města přilákat více turistů. Speciálně polepený vlak má i dalších 5 měst na Vysočině. České dráhy nabídly městům propagaci formou polepu na těchto nových vozech. Nabídku využila Chotěboř, Jaroměřice nad Rokytnou, Náměšť nad Oslavou, Bystřice nad Pernštejnem, Velké Meziříčí a již zmiňovaná Jihlava. Při opravách kostela svatého Petra a Pavla v Horním újezdě, jehož historie sahá až do 13. století, objevili archeologové v základech žulosienit, což by mohlo znamenat, že na tomto místě mohla stát kdysi ještě starší stavba. Žulosienit je materiál, ze kterého je postavena například bazilika svatého Prokopa v Třebíči. V Horním újezdě je velmi pečlivě opracovaný, z čehož lze usuzovat, že měl být vidět. Dalším objektem, který archeology překvapil, bylo složení základů presbytáře, které jsou opět z kvalitně opracovaných žulových kvádrů a obsahují mramor, což je velmi neobvyklé. Většina staveb na Třebíčsku mramor neobsahuje vůbec. Použit je pouze v Přibyslavicích u kostela svaté Anny a jeden blok obsahuje také třebíčská bazilika. Pro dnešní den je to od nás vše, ale už nyní pro vás připravujeme zprávy na zítřek, u kterých se s vámi těším na viděnou. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Jak myslíš, že bude zítra? Tak asi slunečno. Kolik bude stupňů? Kolem těch 30. Jak rychle bude foukat vítr? 15 km za hodinu. A jaké si myslíš, že by zítra mohlo být bio? 2. Tento pořad vám přináší stavební firma Máška. Spolehlivý partner pro vás. Zcela uzavřena je komunikace 3. třídy mezi obcemi Lomy, Chotěbudice z důvodu opravy mostu. Objízdná trasa vede z obce Chotěbudice do obce Borová, dále vpravo směr obec Lomy. Objízdná trasa je stejná i pro opačný směr. Práce potrvají do 31. července.
Město Jemnice vás opět po roce zve na historickou slavnost Barchan, která se uskuteční ve dnech 14. až 16. června. Přijeďte do Jemnice a ocněte se v dobách Jana Lucemburského a Elišky Přemyslovny. Televize R1 Jih společně s kulturním zařízením města Počátky vás srdečně zve na živé natáčení pořadu z očí do očí moderátora Šimona Pečenky, které se bude konat 12. června od 19 hodin v sále kina v Počátkách. Hlavním hostem večera bude zpěvák Petr Bende a těšit se můžete také na baviče Josefa Mladého, zpěváka Kamila Emanuela Gota a další zajímavé hosty.